Čaute lidi, zdraví vás David u dnešního prvního dílu z World of Tanks. Mě se trochu seklo, tak to trochu rozehrál a dneska to je můj první díl ze všeho. Budu teď World of Tanks, War Under ne, Vovko, Minecraft, prostě budu hrát různý hry. Když tak na to napište, co byste chtěli, abych natáčel. Budu točit i vlogy, pokud budu chtít, omlouvám se za ten hlas, protože za námi, u mě, před mým oknem jsou holky a tam křičí strašně, tak za to se omlouvám. Tak, a dneska je tady to první díl teda. Když tak mi napište, kdyby si chtěl někdo se mnou zahrát, pak budu třeba točit i Hearthstone, což asi nebude tak záživný, to je jedno. Tak, bohužel se mi mám bohužel jenom 3 tanky, nevím proč. Hraje se mi s nima líp. A týmové skóre 14 a solo jsem 112 damage, což je jedno. Před chvilkou jsem si udělal jak Pantera sám, 7, bohužel jsem. A pak mi ještě napište do komentářů, jestli to vzít Ferdinanda nebo Jegu Panther 2. Podle mě Jegu Panther 2 je lepší, sice má méně životů, ale je lepší na otáčení a tak dále. Tak si dáme první bitvu, tak vážně, jestli se nám to povede. Tak, jak Panther jestřil, nějaký ty bitvy jsou. Já jsem před chvilkou měl teda strašně hezkou bitvu, kde jsem měl té jedničku, s kterou jsme si pokecali chvilku. Anglicky samozřejmě, a což byla pro mě hodně velká námaha. Počkáme chvilku, když tak se budu omlouvat za menší lagy, jedeme to na 20 FPS, to je kolem 20. Tak začínáme tady, teď přemýšlím, se pojedu tam nebo tam. Budu točit jedno video, určitě jedno video týdně. Aha, tak to jsem se vybral pro stranu. Tady. Budu točit aspoň jedno video týdně, 100%. A když se mi nepodaří, tak se mi nepodaří, protože buď budu mít zápasy, anebo budu mít něco do toho jiného vleze třeba. Což jich omlouvám. Tak jedeme. Když tak se mě přidejte, jmenuji se David Forster na tancích. Tak a jdeme. JGPZ, IS-3 a MX Tiger. Takže jsem jezdil se obyťanky až na JGPZ, kterýho jsem vyjel. Musím říct, že jestli si chcete udělat buď nějakou dobrou linii ze stíhače tanků, asi udějte tady tu linii. S tohle se mi dobře hrálo, nebo s tím třeba JGPZ se mi strašně hezky hrálo. Byl to tank nízký. A když proti vám jde třeba KV1, tak vás neprostřelí, když se u něho. Protože jak má vyšší to dělo, tak vás nemůže trefit nějak. To doporučuju. A jako třeba už tady jsem, tak tady už je vidět to dělo trochu, no tady už je větší. Takže když si třeba postavím, tak jsem zase větší než IS-3 třeba. Takže je lepší mít to JGPZ-ko, vidíte, je malinký, dává i dobrý damage, jako damage 200, to mi stačí. A tamhle máme hezký tanky. KV1 je nenápadný. Vidíte, neproč nemají ani na KV1, ten Eka naštval. Aha, dobrý, takže možná se pojedem i tato 49, což jsem neplánoval ještě dneska. No troll. Do příštího videa se pokusím mít víc tanků, než jenom tady z toho jednoho. Samozřejmě mi se s tím jezdí dobře. Prdele. Jezdí se s ním dobře, sice jako nejsem takový kemper, jak nějaký lidi všichni si kempěj a tak dále. Tak. Počkáme, až se to trochu mlátí tam. Zatím budou chránit tamhle ten most. Nějaký chytří lidi, nějaký tam odborníci. Aha, tak první bitva asi skončí prohrou. Dáme si dneska dvě bitvy, možná 3, nevím ještě. KV5 tam stojí. No vidíte, tak 4-0 už prohráváme, tak to můžu nechat i zabít už.
Nebudu vždycky jezdit s tím jedním určeným tankem, to je pak podle mě. Tak. Teď jsem rád, že jsem odrazil od IS-3, což je hodně. Tady je vidět, že ne, takhle. Tak. A že mi trefil sem, což se kolem tady z toho dělá, je to hodně blbě. Aha, průstřelný. Málo průstřelný, aha. Já mám 2 šance, JGPZ-ko, je. Ale je vidět, já si stupnu k JGPZ-ku, IS-ko. Protože K1 je, ale ty si koukni, já nemůžu trefit, já ho nemůžu. Když kopem dělo, tak, trefím. Ale K1 to má ještě výš, takže se blbě trefím. A tohle bych jsem pak mohl dokoukat ještě. Tak, dáme si teda s tím T49. To je trochu pomalej, rychlejší tank, obratnější tank a takový prďola. Nevím, proč jsem nejel přes Wolverina, to mi taky nenapadlo. Jenom na tu dobu jsem mohl mít Wolverina a pak toho Hellcata, ale to mi tečka, to tak nevadí. Tak, vezmeme si a jdeme do bitvy. Tak. Útesy. No, sami vidíte, že ty bitvy jako pro tohohle tanka pro mě je to hodně nevýhodný. Když jdete z T49 a na Q3, jakoby je to vyrovnaný trochu. Ale někdy, když jsem měl jeden tank a 20, tak jsem jezdil proti 8kovým týrům, což jsem asi neměl co dělat, tak jsem vždycky najížděl. A byla taková kartička hra vždycky. Teďka zkusím něco, jsou tu jenom 6, jenom 6. No, a zkusíme aspoň ten jeden kill dál. A dneska jsem to 3. Já z toho půl ještě tak moc neznám. Tohle jsem jezdil hodně málo kdy. A ještě mi, když tak napište do popis, do komentáře, co bych se chtěl, abych točil jako první sérii. Z World of Tanks, LOLka, Bobka, Warcraft, z Diabla, z Hearthstone. A prostě si vymyslet nějakou hru, já to stáhnu, mi to je problém. Steam Fortress 2. No. Teď se uknem. Kuk. Můj strašně baví. Do prdele. Tak, a když tak, kdo bych chtěl se mnou... Nekdo říct, se mnou... Možná tady dvojka. A vidíte tady prostě... Co už stojí... Mě neví. Ale prorazím. Prdel. Jenom proti... Vidíte, Isus, z toho neprostřeli, no to je něco, no to je... No není něco, to je prav. No je tank na úrovni, aspoň trošičku teda. Nevím, proč někdo bere takový... No, chci mě jenom ránu, to je glup. A zase prohráváme 4-0, takže... A teda na ně to... teď my jsme tam byli nějak teď. A je GPZ-ko. A to je... Tank fakt, jako docela na úrovni. Tak. A dáme poslední. Poslední, což bude, doufám, že už jsem mi vrátil. No. Tam vidíte, jsem teďka... No, udělal. Tak, jestli chci dělat 66, se bych měl trochu lepší dělo. A pak mi napište, jestli Je Pantera nebo Ferdinanda. Prostě mi to největší námaha. Končíme tady tu bitvu a pak už to asi ukončíme. Jo, je stříkač. 4. A když tak mi ještě napište, jakýho tanka bych měl rozjet taky. Ale ne to, že 100 lidí napíše KB1 a další 100 lidí napíše, nevím, třeba... Co nejedu. A MX-50 stovku třeba, abych, nebo na AT8. Nebo
na KV4. To je dobrý to jako. No tak KV13 byste si mohli strčit. E25, ach jo. Tak, takhle. Jo, musím všede. Vidíte, to je epický to. Trefit do té věže, tak by ta se hodně bolela, co? Zkusíme to! Ne. Už to mi buchnu. Já radši s tím prdel, protože znám nějaký debily, který střejí po vlastních. A nejvíc mě štve, teda ta nejhorší tanky, který mě štvou, je E25, protože to jsou takový ecky svině. Ale ty vždycky k tobě najedou. A dělají jako hovno. Když se jsou malí. Pozdě. Nějaký třeba tanci, který si hodně myslej. Nějaký lidi teda. Jako tanci. Nějaký tanci. Jo, strašně mě zajímá, jak nějaký tank třeba, nevím, E25 může pokázat 5násobný strom, což je on. Jako to je strašně epická inteligence. Nevím, koho to napadlo, ale dobrý. A tady asi vidíte teďka takovou trochu prasárnu, 1, 2, 3, 4 tanci na jednoho. Tohle se zbora, nedá. To musím si tu další cestu, co? Oni no, dobré to je. Ne! Yes! Mám první kill. Ano, je hodně nebezpečný tank. Mě asi vidí. Good job. To strašně nesnáším. Když třeba vystřelím a zrovna mi to někdo najede, takže mám minus prostě peníze a zkušenosti. Další prasárna jsou všechny ty tanci, kteří jsou tady, tak jdou po jednom tankovi. Tož, není to tak... No pravda, to byste udělali v realitě asi. Když chcete přežít. A tam máme mýho jako hezký Jo? Když jsem se trefil. Pozitivní stránky. A druhý kill, sice možná si myslíte, že jsem trochu vyžírka, ale jako když vystřelím. Hodně lidí si myslí, že to je vyžírání, to není vyžírání, to prostě vystřelí a nějak tě napadne. Sice já teďka to jsem dělal, tak to vypadalo jako vyžírání, ale není to vyžírání. Tak no, a stejně na killy tady nezáleží, záleží na to, kolik nastřílíš. Sice tě kill třeba bude se zkušeností víc, ale když nastřílíš toho třeba, když nastřílíš 1000, tak máš pak víc, než když si dáš 5 kilů. Třeba. Myslím. No, říkaj to někde je. Prdel. Já mě už ví. Já si jsem ho trefil, jo. Asi jsem ho trefil. Strašně dobře se trefuju. Aha. Taky jsem inteligence. Tak neříkejte, že jsem strašně inteligentní, jo. Tohle nesnáším, protože já jsem jako ve škole jeden z těch nejméně inteligentních, hezky řečeno. Oh no. Takhle a jdeme. A LX Max. Já to taky nesnáším, když někdo jde nás spotit. A jak to můžete ty tanky vidět, když se na druhé straně takový dohled, až tak velký dohled skoro žádný tank nemá, kromě desítkových týrů. A to by ty možná taky ne. 604 nebo 6. Ale to je malinký týra. Ty vole. Vole. Tam oni ho, nazmrdá. Jdeme se že... Oh my god.
Ty vole. Stuart. M5 Stuart, takhle. Super. Teď si měl asi trochu o hlavu, ty vole. A teď čím? Chci nějak zrát. O. Prš. To nevím, jaký tank to byl. Jaká jdu na to? Black Prince je tam. Black Prince. Ty zmrdne, ty jsme to... O, tu máš čuráku, vole. Je vyřídil, ty vole. Ho střílel, ty chuligány černej. Tak a pak to teda už ukončíme. Mám díl bude líbit. Zase, bohužel, vidíte, moc neprostřelím. Zatím s tímhle dělem. Který s tímhle s tím... O, tam vidíte, že jde mi 25 na tomu. Tak teď bych chtěl říct, že má hodně velký štěstí. Takže furt děje. A já se rychle dotknu ještě sem. Aby měl ještě navíc zkušenosti. Jo, tady někdo vystřelil. Nečekaně! Dělo. Teď on 3, ty by mi trefil. Dobrý. Tak a teď ty koukněte, kolik dostanu zkušenosti. Ani já sám nevím. 630, ty brďo. Tak. Ještě se vypnu, kolik jsem dal celkem damage. Jsem dal i Panterovi 2 damage, což je 207 celkem. 144 a 149. Tak. Asi jedno slovo. Tak čau lidi!